To druga, to zimna. To jest tak. Good.
správný. To jsou základní pravidla. To nejsou pokrytěla pravidla, jako dávky kapitala. To trvalo představ. Ta kapitala sama vlastně nebude. Dobrá video. Pozor na srpání prostě. A ještě musím udělat. Diskvalifikující faul. Na konzultaci. Já ale to bylo ještě dvěst. Dostalo. Názorně. Yeah!
Kamo, nejlepší referent z dneška. Lidi tam předvedli, co se stalo, jo? Myslím, že je 21. Olomoucka. On šel na těsno a jít jako vrátil. Měl vrátit a pak fakt mu vypík Míša. Vincenta. No, mě třeba umřeš. Pak bylo dobré, jak ten, nevím, tam se něco stalo, nevím, co tady bylo něco kole. A pak to kámo. Vincenta. Vincenta. Jdeš kdo? Ale ne, počkej na mě. Jdeš Pepa, jo. Ne, já třeba rád, jako to bych běžel. Jdeš Fíja? To já taky. Jdeš Fíja? Jdeš Fíja? Jdeš Fíja? Jdeš Fíja? Jdeš Fíja?
Tak,
Tam ten typ jak furt padal, umře třeba. Ten zápas. To nahlásím to bylo. Obtěžování nebo šinování. Bobí. To nahlášuješ? Jo, ale se chcela do toho. Sto? Ten jo, to se znapl stejně nekoupil, jak když tam dáš jedno. Tohle je dobré budovat. To je moje oblíbené. To je podobně, ale se zranil. No tam. To je nejlepší video. To je stará hala. Mně se líbila víc ta stará. Come on, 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 come on
albo? Jaký náznak? Máme bych chutil na to. Bohle, další náznak. Tak to byl přesně můj náznak. Já bych to dal. Posílej. Jenom za dva body Olomouc. Já. Nevím. Po bramboru to je 14 let. No tak to byly kvalitní videa. Stará dobrá technika. Vyšlo to. To je vždycky tak ten první zápas. Tak osměluje. No to zvykáš na prostředí. Na míč. No, třeba bylo na Snakea. A máme mega dobrý míč na to. Jo, to jo. Ty moci, a hlavně má na každý rok nové. Nebo každý druhý rok. Ty nové. To není jak ty obě, tam mají jednou za 50 let nové míče. A já tam půjdu. Hej, uhněte. Už je konec. Na to skoro. Už je konec. Mám, ty to přiblížíš? To prava se přibližuje. Hotovo. Konec. Honza, ty budeš tady nebo jdeš s nima?